Snažil jsem se, asi tak. Tu nohu jsem si skurvil, protože jsem debil, protože jsem prostě 2 měsíce nic nedělal a pak jsem si řekl, že bych mohl oběhnout a dělat hovno. Slitování žádá jenom sám. Měli ho žida sejmout hned. Umístění tak bude hodně vzadu, protože startuju hodně vzadu. Budeme povídat jemu tréninku ročnímu samozřejmě. A byl jsem se letos proběhnout 3krát, těsně před Adercrossem a jsem spokojený. Letos u ambici mlčím. Jo, letos je veliká neznámá. Jo, je to součástí nové taktiky a uvidíme, jak to dopadne. Já nic, jo, já žádný nervy nemám, já prostě nemám žádný nervy. A pak on nemá nervy, ale povolili mu nervy ve chvíli, kdy si chtěl půjčit moji mýtu, no. A když jsem mu ji nepůjčil, tak mě nakopl normálně do zadku. Běžíme za Suchodol. Šel na křížák. To byla rán, Takhle na píše. A už ho nevyndali. No, já už jsem si přála. Ale proč ještě jednou se přála? Kdy běží první? Zavazím. Pojď, Zombo! Pojď, Zombo, ty vole! Před divákama rozběhnou. Tak jdeme, Pavko, pojď, dávej. Jdeme, Pavle, pojď. Pěkně, Šumi! Pojď, Dušane! Jdeme. Tak jedem. Úsměv potřebuji vidět. Jsi tam? Jedem, kluci. Pojď, Vašku! Ale pak odřední plíce, nechal jsem vzadu, jo? Jak pedofil. Za mladou holkou, ty vole, koukej, ten běhnou. Nazdár, jak ty běžíš, prde? Někdo vás musí natočit, vole. Ty malina, ale ty malý Lído! Ty jsi utekla ženichoj? Jo, ještě, doufám, že mě nedojde. Strejci, pojď! Natrhni mu tempo! Bareš do nároďáku, pojď!
To je Ty závod. vole, máš ho 5 metrů před sebou, ty vole, Pražáci skurvený. Z prdeli, jo, zase přijel Radek. Který Radek, vole? Šretru, že jo. Na kolikátej seš? No, tak zase druhý, že jo. Se těšíš na 30-metrový lanou, ale od mamutu? Ty já mu Peteho mu už asi ne, že bych mu rozbil držku, ale doufám, že mě dá. Že mám v záloze ještě jedno. Že ti... Zase jsem jí nestihl, ty vole. Tempo Praha! Hopa. Ale předbíhaj tě děti na zádech. Make, před tebou! Dávej, ještě natáhni. Pojď! Kopce, natáhni. Pojď sprint. Nemůže! Ty tam máš víko, Lilo, ne? Jo, já jsem říkal, proč tady mám k tomu. Letos opravdu začínám ze dna. Ale je to součástí taktiky. Děkuju. Protože první vrchol dosáhnu právě na Marčonu. A víc mě nenapadá. Jo, tak věřil jsem to na... že jsem si na jedničku, snažil jsem se, asi tak. Pěkně. Víron. Pěkně dávej ho. Hele, to je dobroděj a zároveň hyena, vole. Hele, tohle to je v prdeli, tohle to nezvládnu. Dobrý, Že to neopuchá a bolí to jak svině, což znamená, že to asi nebude Víron. Tak zatím, páčko. To není. Tak a jdem. Já teda do prdele. Takže teď jsme, vole, v Broumově u nemocnice a někteří neúspěšní závodníci se snaží dostat do doběh. Já jsem se zúčastnil a... Tyhle, kdybych aspoň tohle to nedělal celý ten závod, blbej, jsem také hopkal po jedné noze, ale celých 9 kiláků. Tyhle, to mě moc nepomáhá. Ty vole, ta novinařina z tebe udělala totální hyenu. Kdo tě sem odvez, ty blbečku? Pojď. Let's go. Zopačí, co je to na mě chlazený. Který to je kotní? Levý. Pěkný boty. Děkuju. Ty teďka chvíli nenazuješ. To má totálně nevyhledatelně klepe v tomhle. No, to je ne. A tak no, ale hele, dcera to měla a 3 týdny nemohla. Já musím jít za 3 týdny. Tu nohu jsem si skurvil, protože jsem debil. Protože jsem prostě 2 měsíce nic nedělal. A pak jsem si řekl, že bych mohl oběhnout Undercross a že bych mohl taky stačit ženě, která běhá skoro denně a ještě k tomu plave a dělá další aktivity a dělám hovno. A největší vinu na to má Vašek Pol, všichni ho určitě dobře znáte. Je to člověk, který se k vám zezadu záludně připlíží a zařve zdar!
Já už jsem myslel, že to ráno vepředu. No, v tu chvíli člověk nedává bacha samozřejmě, tak přijde ještě další věc, jakože záludný kořen. Nikdo na světě. Takže tohle je tradiční poádr-grosovský pavlišovák. Akorát, že není u tošováka, ale je ve fialce. A jednak teda tady ještě má. No, takže tohle je odměna pro zachránce. Má to s baby karatkou. On to s baby mal. Natrhni mu tempo! Báreš! Báreš! Ty vole, máš ho 5 metrů před sebou, ty vole pražáci skurvený. Tempo Praha! Ale předbíhaj tě děti na zádech. Makej, před tebou! Dávej, ještě natáhni. Pojď! Kopce, natáhni. Tak pozor. Tak tady máme 2 ceny a je to teda divný, ale obě dostane poražený, jo. Tak tady je opravdu cena za prohru. Prosím, budíš vystavená trvale. A tady je cena útěchy. Rulandské šedé, neznámého původu, avšak jakostní, super záležitost. Jak se ukázalo, opět to nebyl souboj výkonnosti, ale byl to souboj taktik. A musím uznat, že tvoje taktika byla letos lepší. Ano, letos jsem tě teda výkony napsal. Samozřejmě stály oba za prd. Kecama jsem vítězil prostě a výkonem též samozřejmě. Jo, to se to už to má. Počkej, a ještě a vítězka teda tady. Jo, to je nepodstatná záležitost, netahej do toho něco tak fádního jako vítěze. O to tady přece vůbec nejde. To je jenom záležitost, ve které fázi sinusoidy seš. Já jsem byl momentálně já jsem tady hnul dno. Já myslím, že to je přímo balistická, která pak míří k zemi. Tak když dělostřelec střílí, tak i napřed to jde nahoru, ale pak